kamore. Gáďo tady běhá. Cože? Jo, koukej tady kousíček lidí. A kdo ještě teď jde? Ty ne, ty jdeš. Ne, já jsem nebyl. Jo, jdeš ty, jdeš. To je easy. A pojď jako já, jo. Počkej, po Honzu jdu já, že? Jo. Ty vole. No jo, ten mi seká dřevo. Kde to je? Kde ten kousek? To zmiňuje, kde to je. Tady je. Ne. Jo. No, to nedáš, David. Hej, já bych možná ty... To tam jedna. Hej, jde, už jde. Jde mi smočit, jde mi smočit, pojď. Dominiku, já si kouvám si, David. Já si celý, ale. Celý, jo. No takhle, budu to čít. No tak, ne, tak, ne, tak zavěs a prděl. Pojď, stříkej na mě, on zapal. Dělej. Pojď, stříkej. Ne, ale tak jo, nejdřív si, na to si. Nestříkej, mám, když to potáši, tak říkej. Jako, pojď mi to.